Vítám vás u nového dílu historicky prvního rady typy prostě na mody a dneska tu máme mod Galactica. Je to mod, může létat do vesmíru a na měsíc. Asi říkáte, proč tak skáču. Mám double jump boots. Teď ukážu, co tady všecko je. Potřebuješ rocket crafting table. Proč to nejde položit? Divné. Dobré. Jak to vypadá? A jak se dělá raketa? Raketa, první si udělat musíte raketu. Se dělá takto. Tyhle pláty. Jo. Heavy duty plating. Nevím, jak se to čte. Nose cone. Co nevím. A tohle 4. Tak. A rocket engine. Rocket fins. A tady máme zase spaceship. A teď si musíme udělat tady takovou plošinu. Tohle je rocket launchpad. Tak. Dalo nám tady takový 3x3 prostě udělat. A to takové, nevím. Na toto položíte tu raketu, tak to vypadá. Teď potřebujete oxidant gear, oxidant mask. Oxidant mask se vyrábí železná helma a myslím, že glass painy kolem sebe, tak to nějak prostě představte si tohle prostředek, tady dáte helmu a kolem toho glass painy a to dáte R-ko a potřebujete oxidant tank, ale to jsou různé. Buď heavy oxidant tank, to vám jakože nejvíc toho kyslíku je tam. Medium oxidant tank, tam je takové střední. A light oxidant tank, to potřebujete v tom vesmíru ten kyslík. To je ten nejmenší. Dáte si kyslíky sem, oxidant gear sem a mask sem. A to je všecko. A teď fuel loader potřebujete, to dáte sem. Tak, to se tak jak kdyby na to napojí a sem dáte jeden partially filled fuel canister, nevím jak tak. Tady se vám ukáže takové žluté. Dáte bateriu, infinite battery a teď se vám to bude nabíjet. Se vám nabíje ta energie, to potřebujete do toho. Tak, vezmeme si ještě nějaké tyhle. Jedno tady toto. Pak uvidíte proč. Nějaké jídlo. Jo, jsou tu ještě sírové bloky a jsou tu ještě jinší věci, samozřejmě jetpack, pork plate, prostě z masa vepřového a zatím se nám to nabíjá a to už bude asi nabité. Je tu ještě jump boots a takové věci. To si když tak já dám do popisu videa, tam bude jak se to craftí a všecko, to si pak podíváte. Já vám jenom chci ukázat, jak vypadá tento mod. Klikněte na tom pravým a vidíte vlevo prostě na boku takovou čáru, to jak jsme vysoko, jsme nejníž, dáme F-ko a tady si dáme můžeme uskladnit nějaké potřebné věci.
co budeme tam potřebovat. Tak. Tak a tak. R. Se dáme padák. Tak a máme připravené. Budete držet chvilku space. Kolik máme energie? Ne, tak to F. Tady máme energii, vidíte 100%. Budete chvilku držet space, to se jak kdyby dělá zážeh. Chvilku se to bude nastartovávat. Tak, můžete se tady tak nahýbat, V se nakloníte, tak a tak, V takto a S takto. My jdeme rovně, my chceme totiž až do vesmíru. Chvilku budeme čekat, docela to, málo to trvá, netrvá to nějak dlouho a hlavně neklikejte právě když letíte do vesmíru, to se mi stalo. Letěl jsem do vesmíru a klikl jsem pravým a vypadl jsem. Určitě se zabijete. Letíte. To je zeměkoule. Vypadá to tak. Akorát čtvereček velký. To by mě zajímalo, jestli to tak opravdu tam je. To zelené už to tam tak vypadá, nebo každé mapě to vypadá jinak. Už jsme skoro na vesmíru, tak budeme na špičce na té čáře vlevo, vidíte? A teď už si chceme na měsíc, toto je normální svět, a teď chceme na měsíc. Dáme send to dimension. A vidíte, padák se mi rozevřel. Padám na měsíc. Tady tím pravo nahoře v rohu vidíte takové dvě modré čáry, to jsou ty moje kyslíkové bomby. Počkej, dám si to na easy, abyste viděli, co tady je. Tak to tady vypadá, jsou tady, počkej, tady by někde měla přistát cesta, ano, na padáku. Tady ty věci, co se nám toto, co se z toho, ta raketa prostě, vidíte, ta raketa, to je ta baterie, ta energie, co v tom zůstala, v této baterii. A to, co se tam ukládali, to máme teď v inventáři. Rozbijeme si cestu. Tak, jde vidět, že tady je gravitace. Vidíte Spidera tohle ve skafandru. Všechny monstra jsou tady ve skafandru a pak vám tady ukážu jednu věc. Tady strašně se skeleton nemá, tady strašně mu tady létají pomalu šípy. Vidíte? Zpomal Matrix. Tak. Už si asi vypneme. Dáme si na peaceful, aby nám tady nic neotravovalo. Vidíte tady ty stopy, to jakože tady není žádná ta, však víte, není tu žádná gravitace, žádný větr, ovzduší, teď nevím, jak se to říká. A tady, když půjdete, tak můžete najít vesnice, tady nacházíte tady vesnice často, ale teď nevím, kde jsou ty vesnice. Tady jsou krátery od meteoritu, je to přesná kopie, jak vypadá měsíc, ne přesná, ale může tam jsou také ty krátery od meteoritu. Tady neuvidíte meteority. Tak. Zatím kde je ta vesnice? Já když jsem se tady díval, tak tady bylo hodně vesnic. Až moc vesnic, oni byli všude. Kde jsou? Bude se chvilku dívat. Kde jsou? Chvilku se tady bude tak poskakovat. Tady vesnice konečně. Pěstují, uvidíte ty mimozemšťany, ty vesničany teda.
Oni tam pěstují ty stromy, nejsou nějak nové stromy, tohle jsou vesničané, se mi líbí. Oni v blízkosti mě hoří, to je asi kvůli tomu. No, umřel, to jedno. Tak to vypadají, jsou divní takový, mají takovou hlavu. Tady někde bylo děcko? Ne. No, to je jedno. Hele, give si Boumil. Podívejte se. Tak. Vidíte, že to takové bublinky jdou. Když na to budete víckrát klikat tím Boumilem, tak vyroste to. To je asi všecko. Tady to je taková chudá vesnice, že tady je jenom jedna stavba. Jinak tam je víc těch staveb. To je asi všecko. Doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte dát odběratel a like. To je nějaké divně vygenerované. A tohle jsou tady ty torčky. Hele, když je zničím, tak mi vypadne normální torčka. Když je položím, tak si tak... Ne. No, tak si to takové torčky. To je asi všecko. Doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte dát odběratel a like. Když tak mi napište do komentářů, jestli